Ve Spojených státech už začaly prezidentské volby. Jestli v Bílém domě vystřídá Baracka Obamu demokratka Hillary Clintonová nebo republikán Donald Trump, budeme vědět zítra brzy ráno. Jak výsledek voleb změní Ameriku, jaké dopady bude mít i samotná kampaně, to teď probereme s analytikem Asociace pro mezinárodní otázky Petrem Boháčkem. Pěkné dopoledne. Dobré dopoledne. Ještě než začneme, tak já už přidám první výsledek, protože volilo se od 6 hodin ráno našeho času ve státě New Hampshire ve třech horských obcích a 32 hlasů tady získal Donald Trump, Clintonová jen 25 hlasů. Pokud volby, ať už volby dopadnou jakkoliv, ten, kdo vyhraje, bude nejméně oblíbeným prezidentem v historii Spojených států. O čem to podle vás svědčí? Určitě je to skvělý pohled na tu americkou společnost, která je naprosto polarizovaná, je rozdělená nejen co se týče politicky, ale společensky. A ukazuje to ten problém republikánů vyhrát a přijmout na svoji stranu středové voliče. Oni se potom musí zaměřovat na ty sociální témata, která jsou vlastně věci, o kterých republikáni ani demokraté nemůžou debatovat, a ten konflikt se tak vyostřuje a stal se z něj vlastně čistý boj o moc. Takže už několik let to trvá od prezidentské volby v roce 2000, kdy republikáni a demokraté vlastně nejsou schopni společně se shodnout na nějaké legislativě a spolupracovat. Ta kampaň byla v letošním roce v mnoha významech jiná než jindy, vyostřená. Co podle vás jí dominovalo nejvíc? Co změní třeba i pohled na politiku v Americe? Tak určitě jí dominoval Donald Trump, tedy svými radikálními, chaotickými a kontroverzními výroky. Určitě bude v historii známá tím, že trošičku signalizovala tu novou dobu politickou, kterou vidíme v Evropě, vidíme ji například ohledně Brexitu a také vlastně problém, kdy ta znevýhodněná část obyvatel se snaží vzpouřit nebo postavit proti globalizaci, proti establishment, proti politickým elitám, tak rozhodně tohle je ten obrázek a ten příběh, který americké volby 2016 budou vyprávět. Může to znamenat i konec politiky, tak jak ji je známe dosud. To znamená, že může uspět člověk, který za sebou nemá podporu té tradiční velké politické strany, jako Donald Trump, od kterého se řada republikánů odvrátila. On sice neměl podporu tradiční celé republikánské strany, ale měl podporu těch tradičních a hlavních voličů republikánů. Takže tady mluvíme opět o těch mužích staršího věku, kteří mají jenom základní vzdělání, žijí hlavně v těch okrajových zemědělských oblastech, a tohle je to hlavní zdroj voličů a preferencí republikánů. Je jich dostatek těchto lidí, tedy těch bílých mužů se středním vzděláním maximálně v okrajových oblastech, na vesnicích, v zemědělských oblastech, kterých bude dostatek, aby pomohli Donaldu Trumpovi vyhrát, anebo alespoň zdramatizovat tu volbu? Spíše otázka, jestli se dostanou k těm volbám, protože volby jsou v úterý, což je normální pracovní den, a vzhledem k jejich ekonomické situaci pro ně bude mnohem složitější dostat se k těm volebním urnám, mít volno na to, aby mohli opravdu jít hlasovat. A také Donald Trump sám řekl, že vlastně volby jsou zmanipulované a vlastně tím dal najevo, že nemá cenu volit. Takže možná nechtěně trošku Donald Trump odvrátil své voliče od toho, aby vůbec šli volit. Pojďme si teď zaspekulovat. Představme si dva scénáře. První zvítězí za pár hodin Hillary Clintonová. Co to udělá s Amerikou, co to udělá potažmo se světem? Ono to bude záviset na tom, jak dopadnou také volby do senátu a do poslanecké sněmovny. V případě, že by vyhrála Hillary Clintonová, tak určitě bude vládnout s kongresem, který je v poslanecké sněmovně kontrolován republikány a v senátu kontrolován demokraty. Takže bude to pro ní opravdu složité dělat nějaké reformy, nějaké radikálnější změny, a co se týče zahraniční politiky, tak bude pravděpodobně trošičku agresivnější. Celkově ale můžeme očekávat, že bude pokračovat v politikách Baracka Obamy. Takže ta změna by nebyla v případě Hillary Clintonová nějak výraznější, než to u Donalda Trumpa. Pokud si představíme scénář, vyhrál Donald Trump, zítra, když se ráno lidé probudí a uvidí titulky, zvítězil Donald Trump, co se změní v Americe? Co se změní ve světě? Ty volby, prezidentské volby, jsou opravdu velice napojené na ty volby do senátu. Takže pokud by vyhrál Donald Trump ty prezidentské volby, můžeme očekávat, že senát budou nadále kontrolovat republikáni. V tomhle případě by potom Donald Trump měl neomezenou moc vládnout, protože by kongres byl celý kontrolovaný republikány. No a teď se nabízí otázka, jestli by republikáni nějakým způsobem ukočírovali Donalda Trumpa a využili by ho k tomu, aby propasovali kongresem nějaké důležité reformy, daňovou reformu.
nebo naopak, že by Donald Trump se opravdu snažil prosadit ty své radikální politiky a ovládal by tu republikánskou stranu. V tomhle tom případě potom můžeme očekávat nějaké radikálnější změny ve smyslu, co se týče ekonomické politiky Spojených států, protože Donald Trump, jeho plán vlastně je trošku nekoherentní, nesmyslný. On mluví o tom, že chce snižovat daně a zároveň chce zvyšovat vlastně rozpočet státu, investice do infrastruktury a tak dále. Chce zvyšovat dovozní cla ze zahraničí, což jsou věci, které by naprosto narušily mezinárodní obchod a ekonomický obrázek Spojených států, mohly by vést k inflaci. A i kdyby tohle všechno se nestalo i hned, tak jenom ten chaos a ta nejistota, co se bude dít, jak by Donald Trump opravdu přistoupil k té ekonomické politice a zahraniční politice, by vytvořila nejistou dobu a mohla by mít i hned tady nějaké negativní následky. To je tedy ale politický aspekt výhry Donalda Trumpa, ale určitě neméně důležitý je ten společenský. Jak by to ovlivnilo Ameriku, její obyvatele, vnímání politiky v tomto směru? Bude rozhodně velice důležité, jak se zachová kandidát, který prohraje tu volbu. V roce 2000, kdy Al Gore měl ten svůj slavný proslov, kdy přijal to rozhodnutí ústavního soudu a nesnažil se nějakým způsobem vzdorovat, i když to bylo velice sporná situace, tak byl velice zásadní pro to, aby v Americe se ta situace uklidnila. Tohle to stejné se bude dít nyní. Nebude důležité tolik, kdo vyhraje ty volby, ale bude důležité, jak se zachová ten, který prohraje. Jestli všechno pokorně přijme, řekne, že věří americkým institucím, americké justici a americké demokracii, nebo pokud by jí zpochybnil, tak samozřejmě můžeme očekávat, že nastanou nějaké nepokoje a celá ta situace bude ještě víc nestabilní. Právě Donald Trump, který teď podle těch posledních průzkumů by měl být podle opravdu průzkumu tím, kdo nakonec prohraje, už ale řekl, že zpochybní, nebo že naznačil, že nebude uznávat hned automaticky volby. Je tedy podle vás reálný právě tento scénář, že bude pokračovat vlastně ten boj těch dvou táborů? Ono se to odvádí také od zákonů v každém státě. Každý stát, ne všechny, ale většina z nich, mají zákon, který umožňuje automatické přepočítávání hlasů, pokud je tedy vítězství jednoho kandidáta v nějakém velice malém rozmezí. Potom by ale samozřejmě záviselo na tom, jak rozhodne to přepočítávání. Nicméně by musel přepočítat pravděpodobně víc než jeden stát pro to, aby změnil celkový výsledek těch voleb. To za prvé. A za druhé také by mohl využít nějakou ústavní stížnost na celkový proběh těch voleb. To by potom vedlo k velice zajímavé situaci, protože v současné době nejvyšší soud v Americe má jenom 8 soudců, není v kompletní sestavě, má 4 konzervativní a 4 liberální soudce. A kdyby opravdu byla nějaká ústavní stížnost na průběh těch voleb, tak by to mohlo skončit nějakou patovou situací i u toho nejvyššího soudu. Takže v tomhle smyslu můžeme očekávat, že něco takového by se mohlo stát. Nicméně ten fakt, že by on musel vyžadovat přepočítávání hlasů u více než jednoho státu, trošičku tady tenhle scénář eliminují. V tomhle směru se nabízí příklad z Floridy, kde se přepočítávaly hlasy před, myslím, 12-16 lety. Právě Florida je tím státem, o který se vede asi největší boj z těch států, které jsou nerozhodně, kde není jasné, jestli vyhraje republika nebo demokrat. Právě na Floridě například před 16 lety vyhrál George Bush o pouhých 537 hlasů. Barack Obama před 4 lety o 9%. Čím to je, že zrovna tady na tom poloostrově je ta situace tak vyrovnaná? Kdo tam proti sobě vlastně stojí? No, ta skladba té společnosti na Floridě je opravdu taková zvláštní, protože tam máme velké množství Afroameričanů, velké množství Hispánců, kteří v současné době spíše volí demokraty, ale máme tam také asi 60% důchodců, zejména ze středozápadu Spojených států, kteří volí více republikány. Takže se tam střetávají tyhle dvě mladší a starší generace vlastně na opačných politických spektrech. V současné situaci ta Florida je opravdu nerozhodná. Donald Trump tam strávil vlastně posledních dnů opravdu hodně peněz a hodně času.
ale nevěnoval je na takzvané Get Out and Vote kampaně, což jsou kampaně zaměřené vyloženě jenom na to, aby přelákali co nejvíce voličů k těm urnám. A ta situace může být trošičku podobná jako v roce 2012, kdy Barack Obama vyhrál Floridu hlavně díky Afroameričanům. Zatímco nyní Afroameričané možná zůstanou doma, tak Donald Trump vlastně namotivoval Hispánce, aby šli volit pro Hillary Clintonovou. Takže Hispánci opravdu budou asi tou hlavní rozhodující silou na Floridě. Na Floridě právě se mluví o tom, respektive pojďme ještě zpátky ke kauze FBI a e-mailů, protože mluví se o tom, včera FBI vlastně očistila Hillary Clintonovou. Dá se předpokládat, že to ještě bude mít nějaký vliv na celkový výsledek, že to ještě může zvrátit rozhodnutí některých voličů? Minulý týden to rozhodnutí velice silně pomohlo Donaldu Trumpovi stáhnout ten náskok Hillary Clintonové. Já si nemyslím, že to nyní pomůže Hillary Clintonové naopak si ten náskok zvětšit, ale minimálně to pozastaví ten zisk Donalda Trumpa. Takže teďka už to vlastně nebude mít takový dopad na ten výsledek těch voleb. Dá se předpokládat, nebo jak reálná je šance, že výsledky skončí nějakým patem, nějakým nerozhodným řešením, že ani jeden z kandidátů nezíská těch 270 potřebných volitelů. Co se potom děje? Pamatuje na to americká ústava? Je to vlastně velmi nepravděpodobné, že by se něco takového stalo. Myslím, že se to stalo jenom jednou, když vyhrál volby Thomas Jefferson. Nicméně, pokud by opravdu skončili patem a oba dva kandidáti by získali 269 hlasů, tak by potom rozhodovala poslanecká sněmovna, která by hlasovala o zvolení prezidenta z těch dvou kandidátů a Senát by volil o zvolení viceprezidenta. A na závěr vás poprosím váš osobní tip, jak to podle vás dopadne z toho, co všechno víme do této chvíle. Pro Donalda Trumpa bude opravdu těžké vyhrát ty volby, protože i přesto, že ten celostátní obrázek vypadá tak, že ten souboj je opravdu těsný, tak Hillary Clintonová vlastně vede v těch důležitých státech, v těch, které potřebuje vyhrát, aby měla největší počet těch hlasů. Takže pokud Donald Trump nevyhraje Floridu, nevyhraje Severní Karolínu, tak je vlastně pro něj nemožné, aby vyhrál, aby nějakým způsobem tu ztrátu dotáhl. Zatímco Hillary Clintonová si může dovolit prohrát velké státy jako Florida, Severní Karolína, možná i Pensylvánie, protože má opravdu převahu v těch takzvaných swing states. Takže můj osobní názor, že pravděpodobnější je, že vyhraje Hillary Clintonová. Říká analytik Petr Boháček, díky za rozhovor, nashledanou. A já ještě dodám, že ČT24 bude samozřejmě sčítání hlasů a celé americké volby sledovat v americké volební noci. Ta začíná úderem 30 minut po půlnoci, po dnešní půlnoci a provedou vás tím kontinuálním vysíláním, kde budeme sledovat nejnovější údaje. Tomáš Drahoňovský.